Ale docela. Sluci už jsou v tom Polsku. Tam jedou v neděli. Největší červený z Moravy. Prosím, prosím. Jo. To ne, to si tam zajeď, já tam tam je prázdno. To je krás. Cože se tady vaří? To je krás. Ten, ono se tomu česky říkalo, co už dál, to měřidlo se muselo opřít o dno. A tam, kde byla hladina, kde se objevilo mokrá tyč, tak tolik hektolitrů toho piva tam bylo. Můžete si ochutnat, pánové, já by. Takže nemáte rům. Právě, to bylo nejlepší. Já bych to dneska zpivoval. Chuželi pivo. Strašně dobrý. Na zdraví. Já se počívám. Ale tak mi to asi podrž. Zahajuju várku. Je uvazí, jo. Nástup do práce. Piva? No jasný. Ano, ne. Ale to uděláme z ty desítky dvanáctku, jo? Ať to slyší. A je to, jo? Helejte, to kdyby vám potom nechutnalo na tom Pilsnerfestu, tak abyste věděli, kdo to může. Nikdo jenom za to nemůže. Celý svět je odprach, ten Gambrenus nějak píše. V New Yorku, v New Yorku. To bude dobrá. Jedi v Horičově a Blubažina. Tam bych řekl. Zapadí o vaši bobiny. Zapadí to. To mám vrátím. Jo, bez vrátík. Mňam, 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 mňam. A na čeku, ale ty tady všechno nakoušeš a nic nedopapáš.